Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes opět pokračování kolem dezinformací, o rušení pošt, O daňových změnách, které chystá tato vláda, pár slov o počítačové gramotnosti a u zajímavých komentářů ze sociálních sítí. To tentokrát bude o závisti, takže se máte na co těšit. Jdeme na to. Takže pokračuji v tématu dezinformací a boj s nimi. Opět připomínám příručka, jsme ve třetí kapitole, která se jmenuje Rozbor situace. Ale tentokrát já tu příručku odložím, nechám to na příště, protože je lepší se podívat na konkrétní příklad, jo, než tady teoretizovat z toho dokumentu. Proč? Podívejte se na to. Tweet Kafka v Tokiu a zpráva. V Japonsku nemáme Babišovi firmy a Bečvu, možná proto nám tu místo mrtvých ryb plavou v řekách Sakury. A tam obrázek krásných květin v té řece. Co tam vidíte? Vidíte tam e, krásnou dezinformaci, krásnou v úvozovkách. E, nemáme tu Babišovi firmy a Bečvu, možná proto nám tu neplavé e, miliony, nebo tady místo mrtvých ryb nám tady plavou, e, plavou tady kitky. Vidíte to? Byla odsouzená nějaká Babišova firma? Nebyla. Byla vyšetřovaná, dokonce nebyla. Pokud já vím, tak se to týká úplně jiné firmy. Přesto někdo tohleto napíše, tím vytváří e, virtuální realitu, že Babišovi firmy otrávili Bečvu, kde uhynulo spousta ryb, což v Japonsku není, co se tam neděje. A šíří se to dál. Já jsem na tohle upozornil a nakonec víte, jak to dopadlo na Twitteru, klasicky. Já jsem chytil ty hejty. Takže tady vidíte, dezinformace i přes tyhle ty všechny brožury se mohou šířit, pokud jdou správným směrem. A my jdeme dál. Tak, Vláda oznámila, že přes ten Winfall Tax, nebo díky tomu, se nevybere 100 miliard, ale jenom 40. Takže o 60 miliard méně. Mimochodem, připomínám, podívejte se na jeden z těch mých dílů, kde jsem o Winfall Tax hovořil, že se těch 100 miliard prostě nevybere. To bylo úplně od začátku jasné, že to je na nafouklé uměle. Proto, aby ten rozpočet vypadal líp, než jaká je skutečnost. Tady je to 60 miliard. U valorizace důchodu, jak jsem tady řekl, tam bylo v kolonce 0, takže se nepočítalo s žádnou mimořádnou valorizací. A další peníze chybí třeba v státním fondu dopravní infrastruktury. Tam to je tuším 30 miliard korun. A chybí tam a budou se tam muset dodat. Ale na oko to vypadá krásně. Tak, takže 60 o 60 miliard méně. No a proč tady mimochodem o tom já hovořím? Protože jsem si všiml, skoro bych řekl geniálně v uvozovkách, jak se z toho snažil vybruslit Tomáš Zdechovský. To si myslím, že to tady dlouho nebudeme mít, to neuvidíme, to, to by se i hodilo do kolonky zajímavé komentáře ze sociálních sítí, jakkoliv o to zaznělo v televizi. Víte, jak totiž tohleto vysvětlil Tomáš Zdechovský? Takhle, od Aleny Šilerové nám na ministerstvu financí zůstalo spoustu neschopných lidí, kteří přifukují ekonomiku a ukazují nereálná čísla. Já jsem opakovaně říkal panu ministrovi financí Staňurovi, že tyto lidi má okamžitě vyhodit. Takže vážení přátelé, to, že stát vybere o 60 miliard méně na daní, kterou si vymyslela tato vláda, nemohou politici, kteří to ve sněmovně opakovaně hájili, že těch 100 miliard je realistických, ale úředníci, kteří jim připravují podklady. Rozumíte tomu? To je neuvěřitelný. I kdyby na krásno to byla pravda, jako že ne, protože to je politické zadání. To je politické zadání. Je tady Winfall Text a my z toho chceme 100 miliard. To je politické zadání. A ty úředníci to jenom udělají. Ty vnitřnosti toho. Takže ty politici za to mohou zcela jednoznačně. zejména, když je to právě nová věc, to není nějaké dědictví, které by tam ty úředníci si převálovali roky. Ale i kdyby to nakrásno takhle bylo, jakože ne, tak co to je za manažera, který tam má úředníky, který tam, kdy, kdy jim to lítá o desítky miliard mimo? Stejně by za to mohl ten politik, jako špatný manažer, že je schopen pracovat e, s takovými lidmi. Každopádně, Tohle je velmi originální, nevšední vysvětlení, jak to zase přehodit na někoho jiného, v tomto případě na úředníky a samozřejmě zase na nás. Jdeme dál. Daňové změny. Asi jste zaregistrovali minulý týden návrhy, které unikly do médií změny výše DPH. Tam mě zaujalo, že z té nejnižší sazby 10% by na tu základní 21% měly stoupnout. Vodné, stočné, teplo, cestovní ruch, sport, kultura. Naproti tomu zase za určitý druh loterie, určitý druh loterie by se tam ta, ta to DPH, pardon, ta dáň měla snížit z 35 na 25, potažmo na 30%. A oni to vystřelí v jeden okamžik. To znamená, v jeden okamžik řeknou: Vodné stočné by se zdražilo, loterie, daňově by se jim ulevilo. Za mě, jak jsem to komentoval v médiích, to nemohou myslet vážně od začátku a předvídám, že tam vznikne nějaký kompromis, který se potom bude s úlevou prodávat jako takové vyústění této situace a myslím si, že spousta lidí si oddechne. Já jenom tvrdím, že kdyby tím kompromisem, realistickým nějakým návrhem vlastně začali, tak by se dostali pod tlak, ale oni s ním skončí. Takže oni prostě, já jsem to nazval, vypustili balonky, vypustili úplné nesmysly, jo, zamotali do sebe fakt jako kontroverzní věci, to prostě se nedá pojmout jinak, aby ve výsledku potom přišli s něčím, že tam určitá část zůstane, ale už, se, už, to, už to projde, protože ty nejhorší, jako by já bych řekl, blbosti přímo a ty hlouposti byly, byly, odstraněny. Takže my to budeme i nadále sledovat. Poslední věc, aktualita opět, to bude takový neverending story, tady rušení poboček České pošty, jak jsem říkal, že, že teďka vlastně pan ministr jedná, nebo pošta jedná, ani nevím vlastně, kdo s kým jedná s těmi komunálními e, politika, politiky. A, a má to další úspěch. V Pardubicích e, se podařilo vyjednat e, výměnu, kdy dojde k, e, k uzavření pobočky České pošty na vlakovém nádraží a naopak zůstane otevřená pobočka v ulici Jana Palacha, tam dojde nějaké změně. To znamená, vlastně to, na co já jsem upozorňoval, že doteďka jsme neviděli analýzu a na základě čeho se ty pobočky mají rušit, tak vidíte, že teďka v jednotlivých městech bude docházet k takovým změnám a bude záležet na tom tlaku, který se vytvoří na, já nevím, na Českou poštu, na ministra vnitra a, a tak dále. Tady Fairway musím říct, že primátorem Pardubic je politik za ano. Jo, takže vidíte, ono to, ono to nebude souviset vždycky s tou, politickou, s tou politikou, která stojí za tím starostou, primátorem nebo hejtmanem. Co mě ale zase u tohoto zaujalo, to je v návaznosti na Tomáše Zdechovského, je, jakým způsobem obecně ten proces teďka komentoval aktuálně Vítra Kušan. On doslova řekl, cituji, nevěřím tomu, že se dá se starosty dohodnout. Což bylo takové zdůvodnění, proč to nedal dopředu a proč to řeší až ex post. No, což mě přijde úplně bizarní v momentě, kdy on je šéf hnutí, které se jmenuje Starostové a nezávislí. Takže člověk, který šéfuje starostům a nezávislým, říká, že se starosty se nedá dohodnout. Tak vidíte, těle z těch absurdit jsme minulý týden tady měli celou řadu a my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice jsem si pro vás připravil takzvanou počítačovou gramotnost což je dokument, který vydal Český telekomunikační úřad s názvem Desatero světa za monitorem. Myslím si, že by bylo dobré si tím projít. Ten dokument samozřejmě uvidíte pod tím videem. Tak, číslo jedna: kliknout můžeš, přečíst musíš. Neboli rada: všechno si vždycky přečtěte. Ne na všechno, prosím, pěkně klikejte, protože to, co je nějak popsáno, tak to nemusí být to, co je tam napsáno. Vy se můžete kliknout někam jinam, nebo si tím kliknutím můžete něco stahnout, nějaké viry do svého počítače. A bez hesla do Windows neles. Jinými slovy, je potřeba si nastavovat heslo k přístupu do počítače. Dneska už to jde i třeba na otisk prstu, aby se vám vůbec ten počítač otevřel. Můžete si chránit i jednotlivé programy. Já bych tady k tomhle třeba dodal nemít otevřený počítač v momentě, kdy někam si odběhnete. Jo, já to občas dělám taky takovou chybu, i třeba v poslanecké sněmovně, jo? že jsem tam v té dolní restauraci, jdu někam pryč a mám to otevřeno. Jo? Já bych nechci podezřívat kolegy poslance, že by mi tam něco jako dali, ale prostě principiálně by člověk, když odchází od počítače, tak ho měl zavřít, jo? ne ho nechat otevřený. Tak to bych ještě jako dodal tady k tomuhle, to tady není. Soustřeďte se na bankovnictví. Když se připojujete do banky, tak tak nečiňte, nečiňte na veřejných wi to já radím od jak živá v rámci finanční gramotnosti a ideálně, abyste ne, ne, mezi tím nestahovali něco jiného. Jo, to je vždycky jako nebezpečné, protože můžete vedle toho něco stáhnout, ani jeden z nás, jakoby, nebo málo kdo z nás, aby byl přesnější, je jako počítačový expert, aby věděl, co se všechno v tom počítači děje. Sledujte výpisy z účtu. Tady je potřeba zdůraznit, že někdy člověk se vám ty hoštapleři dostanou do toho systému, ale to neznamená, třeba uděláte chybu, dokonce o ní víte, že vám začnou ty peníze mizet z toho účtu hned. To může být třeba za několik týdnů. Tam může být určité spoždění, které v člověku vlastně vyvolává menší obezřetnost. Jo, protože ví, že udělal nějak chybu, někomu třeba dal heslo, nebo nechal to někde na veřejném prostoru a podobně. A první dva, tři dny se nic nedělo a neděje, tak v té chvíli má pocit, že, že vlastně se nic nestalo. Takže to má spoždění, je potřeba sledovat skutečně výpisy, je třeba sledovat pravidelně pohyby na účtech, jestli tam není něco podezřelého. Oprávněná paranoia, bod číslo 5. Jinými slovy, když budete mít pocit nebo uvidíte, že vás, váš počítač napadl virus, tak je potřeba ho vyléčit ideálně. Já to řeším tak, tady se přiznám, že já nejsem expert, tak to dám bráchovi, aby mi projel ten počítač znova. Takže, když mi tam začne něco jako blikat a je nějaké podezření, tak, tak to dám bráchovi, aby mi to projel různými antivirovými programy. Bolestivé rozchody a finanční následky což je vlastně informace k připomenutí, kde i podle bank nejvíce jsou útočníky, útočníky naši blízcí. To znamená třeba partneři, když se rozejdete. Protože když máte ten pin, heslo, cokoliv, tak se oni znovu dostanou do toho, do toho počítače. Takže i na tohle to myslet. Je to nepříjemné, ale prostě to patří k životu. To znamená v té chvíli, když víte, že ten druhý zná ty vaše hesla, tak je změnit. Pojištění je dobrá věc. Samozřejmě myslet v tomhle tom na pojištění třeba proti zneužití. V tomhle tom případě třeba platební karty, když platíte přes, přes, přes internet. Na druhou stranu je potřeba se vždy chovat opatrně a obezřetně. I přesto, že, že jste pojištěni, protože v momentě, kdy ta pojišťovna zjistí, že jste se chovali neobezřetně, no tak v té chvíli také nemusí plnit. Pozor na to. Osmička. Podezřelé věci nefungují. Já bych dodal, podezřelé věci nekupovat, okamžitě odejít z takové webové stránky, protože to opravdu je podezřelé a vy můžete přijít o peníze a žádné zboží nedostanete, nebo dostanete zboží, které jste si ve skutečnosti vlastně původně nekoupili. Aktualizuji, aktualizuješ, aktualizujeme, to znamená aktualizovat ty systémy, v tomhle tom případě Windows. Tady já mám trochu na to jiný názor, protože někdy ty aktualizace vám můžou tam udělat takový zmatek, ale tohle je o úhlu pohledu. 10 počítač se nevybourá bez řidiče. V tomhle tom případě je to vlastně taková jakoby rada, že ten kdo těm počítačům úplně nerozumí, tak aby pravidelně se o, o nich radil s někým, eh, kdo eh, tomu vládne, kdo to, kdo to chápe, kdo tomu rozumí, stejně tak jako, eh, a případně se to učit. Když to učit ne nechcete, tak je dobré se občas s někým poradit. Tolik počítačová gramotnost a my jdeme dál. Politickou hyperkorektnost začnu u našich sousedů na Slovensku, kde je nějaký nový návrh legislativy, který je takový zvláštní, nebudu znova používat slovo bizarní, ale on to, on to tak je, že, že totiž bude možné porno sledovat pouze s úředním ověřením toho, že koncový uživatel dovršil 18 let. Takže nevím, v praxi jak by ta novela mediálního zákona, jejímž cílem je údajně, aby se k pornografickému obsahu dostaly pouze osoby, které disponují úředním potvrzením o dovršení 18 let, to znamená, že všichni nad 18 let, pokud si budou chtít dívat na porno, tak si to budou muset dostat jako štempel jako razítko. Tak nevím, jako na co už se na všechno nepřijde, nevím, jak se tím i zabrání tomu, Aby se na to porno nedívali mladší ročníky. Proto si už teďka z tady představit situaci, že já teda, mě je víc než 18 let, a tak já budu mít to potvrzení, ale pak nechám ten počítač otevřený. To, to jsme zpátky u té počítačové gramotnosti, a někdo, komu je méně než 18 let, tak mi na mým počítači se bude dívat na to porno. Moc jsem to jako nepochopil, ale přijde mi to krásně. Zapadá do této rubriky. Druhá věc, která mě zaujala z minulého týdne, je tweet Johana Bartoše, který píše: Velikonoční pondělí by nemělo být státním svátkem. Stát by neměl podporovat násilnou tradici, traumatizující nespočet žen a podporující toxické genderové stereotypy. Můžeme ho nahradit jiným státním svátkem v jiném termínu. Tak. Tak a máme to tady. Klasika Velikonoce, už jsem to řešil i loni. Ehm, v posledních letech politická hyperkorektnost, úplně učebnicová, násilná tradice, traumatizující ženy, genderové stereotypy. Prostě je tady nějaký zvyk a je to o tom, že když žena řekne ne, tak prostě ti koledníci mají přestat. Tečka. Je to o, o, o výchově, o, o, o pokoře. Je to o nějakém o vzájemném respektu. Jo? Není to o nějakých stereotypech. Prostě je to zvyk, no, tak jako co. A my to tady budeme měnit, budeme rušit velikonoční pondělí, svátek. Všechno svět se zbláznil. Takže zachovejme si zdravý selský rozum, který Johan Bartoš zřejmě ztratil. Tak a poslední věc je klasika identity. Teď jsme pátém díle, to znamená 41 až 50 a já jdu na to. Opět dopředu se omlouvám, jestli jsem něco nepřečetl přesně. Tak, cloud gender pohlaví, které nelze rozeznat kvůli poruše, depersonalizace a derealizace. Cold gender osoba s různými pohlavími v jeden moment. To je dobrý, v, jed, v jeden moment. Představte si, color gender pohlaví určují barvy. Jako nevím, barvy čeho, ale dobře. Komogender, osoba o sobě ví, že není cisgender, to jsme měli minulé, to byla ta čtyřicítka, a přesto se prozatím identifikuje jako muž nebo žena. Aha, tak to je jaký rozvoj toho klasického muž nebo žena, tak to je nějaká mezifáze. Kondigender eh, pohlaví je pocitováno pouze za určitých okolností, to mám pocit, že už jsme tam taky několikrát měli, Delicia Gender, kombinace pocitů více pohlaví, přednost má však jedno před druhým. Nevím, co si mám pod tím představit. Demifluid, více pohlaví, některé statické, jiné tekuté. To mě teda z... tekuté pohlaví. Máme tekuté pohlaví. To jsem nevěděl. Vidíte, člověk se poučí, existuje statické a tekuté pohlaví. Demiflux, Kombinace více pohlaví s některými statickými pohlavími, zatímco u jiných kolísá intenzita. Demigender, pohlaví, které je z části jedním a z části druhým pohlavím. Pohlaví, které je z částí jedním a z části druhým pohlavím. Domgender, osoba se vyznačuje více pohlavími, přičemž jedno dominuje nad ostatními. Tak to je dokonce více pohlavní osoba. Tak, no dobře, jsme u padesátky, začíná to gradovat. Končí to, tuším, u čísla 72. Tak jsem zvědav, co nás čeká v příštích dvou dílech a my jdeme na dvojí metr. Dnešní podrubrika dvojí metr bude o slušnosti. Jak slyšíte? Na prvním obrázku to konec konců vidíte. Premiér Petr Fiala, slušnost je tmelem společnosti. Mezva s tím také se vyhrály volby. Tato koalice bude ta slušnější, protože ta předchozí byla vulgární, zřejmě neslušná. Zlepšíme politickou kulturu, jo? slyšíme to furt dokola. Tak, no, střih a máme tady tweet Jany Černochové, ministrně obrany. Mimochodem za stejnou stranu jako Petr Fiala. Šovinistická prasátečka. Pan Balšínek zřejmě trpí obsesí Černochovou, obsesí Černochovou, pardon, a měli by mu změnit medikaci. A tohle si říká novináři. I bez zvuků vypadají jako parta vylitejch impotentů, co si cvrknou do trenek jenom při představě, že někdo vezme na výlet právě je. Nevezme kluci. Tak, vidíte, šovinistická prasátečka, změnit medikaci by měli novináři, vypadají jak vylití impotenti a cvrknou si do trenek. Ministrně obrany. A to proto, že si z ní dělali minulý týden srandu novináři z týdenníku Echo 24 ohledně jejího potrestání olympijského vítěze Davida Svobody. To je to, co jsme my tady řešili ohledně jeho výstupu v televizi, kolem účasti či neúčasti ruských a běloruských sportovců na olympiádě. A oni si z ní novináři dělali srandu, protože ona si ho pozvala na kobereček, s tím, že mu dala nějaký plakát a musí povinně s ní jet na Libavou, kde cvičí ukrajinští vojáci. Takže novináři si z toho dělali trochu srandu, úplně stejně, jako si dělali srandu z politiků ANO. A teď si představte ten dvojí metr, že by tohleto napsal minister za ANO. Prasátečka, medikace, vylití impotenti, co si cvrknou do trenek. No tak to, to by byl Bengál. No já jsem si tady Bengál, e, jako žádného Bengálu nevšiml. No, úplně nádherný dvojí metr. Přitom vlastně ty legrácky ze, ze strany novinářů z Echo 24 e, měli takový správný základ, kdy tam, když to pustíte jeden z, z novinářů, e, Jiří Peňáz si vzpomněl na to, že podobný výlet, jako má teďka absolvovat David Svoboda, tak svého času měl jeden z nejlepších českých spisovatelů Josef Škvorecký, který jel s komunistickou spisovatelkou Mar Mar Marí Majerovou se kouknout na kladno. Jo, a tenkrát to údajně bylo proto, aby on viděl, jak pracují dělníci v těžkých podmínkách, zatímco on si píše své štvavé knihy. Jo, takže jakoby v tomhle tom si dělali srandu, ona jim tímhle způsobem odvětila. Notabene vlastně ještě kromě toho všeho, že, že tam je několik vulgary, tak je to vlastně i útok na, na novináře. Tak myslím si krásný dvojí metr a my jdeme na poslední část tohoto videa. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí mají dneska jasný název. Závist. Pojďme se na to podívat. Bude tam toho víc, takže já vás s tím provedu. Paní Kelnerová dala před několika týdny 500 milionů na onkologické centrum do Motola. A já jsem e, říkal, že si pro sebe levicoví aktivisté se ozvou za, jak se to říká, za 3, 2, 1. No ale v duchu jsem doufal, že se tak nestane. No, bohužel stalo se. A já mám tady pro vás připraven takový výkvět. První, tam římský popel. Královna sestoupila ze své Zlaté hory, aby prostý lid podarovala chlebem a vodou. Filantropie ok, ale jestli vám přijde normální, aby jeden člověk držel takový majetek, že si může dovolit z něj budovat státní infrastrukturu, tak se nad sebou zkuste zamyslet. Místo poděkování, že bychom zase přerozdělovali, zabavili to ne, a dali to potřebným. Tady další. Michaloida Janka datová driáda. To vypadá na několik genderů. Když už lížete podrážky miliardářům, dělejte to prosím s trochou soudnosti. Nejbohatší Česká pošle půl miliardy na nové onkologické centrum uvozovky. Je to jednorázový příspěvek 500 milionů, přičemž její net worth této paní je 350 miliard. Jinými slovy, má 350 miliard, takže uvádíte taková ta, ten žebříček, e, takže asi 500 milionů je zřejmě málo. Možná by příště paní Kelnorová nemusela dávat nic a pak si nemusela číst tyhle ty e, závistivé hlouposti, úplně přízemní. Petr Hrudka tento korunoval. Bylo by totiž, že já jsem na to nějakým způsobem reagoval, takže to jsou někdy reakce i na mě. Bylo by totiž fajn, kdyby bohatý člověk pomáhal tak nějak dlouhodobě. Ona nepomáhá, paní Kelnerová, nebo Petr Kelner, ještě, ještě když žil, no tak přece pomáhal. Přece pomáhal. Kolik peněz šlo z jejich nadace. To je úplně neuvěřitelný. Takže, ale i kdyby ne, <laughs> i kdyby ne, tak jako buď pomáhám dlouhodobě, nebo nemám pomáhat vůbec, abych na sebe neupozorňoval. Bylo by totiž fajn, kdyby bohatý člověk pomáhal tak nějak dlouhodobě. Ale pochopme, že částečně bohatství toho člověka vzniklo na úkor bohatství jiných lidí. Tak a máme to tady. Takže vlastně on je bohatý, protože to je na úkor někoho jiného. Myslím si, že se vracíme k modernímu komunismu. Tohle to napsat v roce 90, 91, tak je to jasný komunista. Jo? Kdyby to vlastně někdo napsal někdo po revoluci. Jo? Uběhne 30 let a už nám tady začíná takhle probublávat. No, ale Ono je to těžký, tohle to v zásadě těm levicovým lidem, aktivistům vyčítat, když původně pravicový reflex dneska hodnotí politiky nebo i jiné osoby podle toho, co mají na sobě nebo v čem jezdí. A mám tady svého oblíbeného Martina Bartkovského, který. Zase na akci, kterou svolal Jindřich Reichl. Tak ho tam vyfotil, jak, jak vylejzá ze svého drahého auta a dal k tomu tweet. Organizátor dvou akcí Česko proti Bídě, to dal do jako velkými písm, písmy, písmeny. Jindřich Reichl přijíždí za svými příznivci do restaurace Daliborka v Děčíně 11.4.2023. No a teď tam vlastně tím zdůrazňuje Česko proti Bídě. A ten, kdo to svolává, tam přijede v drahém voze. A tím jakoby vzbuzuje ten kontrast. Můžete, jak můžete bojovat proti bídě a mít zároveň jako asi drahé auto. Tady já připomenu, že to je ten samý Martin Bartkovský, který rozjel tu kauzu s tou bundou a její cenou Andreje Babiše na té demonstraci odborářů, kde napsal, že stála 130 tisíc, tím vzbudil ty vášně, aby se zjistil, že tolik nestála. Takže si to připomeňme, jako by mě asi urážel, kdyby miliardář chodil v něčem levnějším, ale brát si bundu za 100 000 na akci, kde se na pódiu vysmívá vládě, že žije ve svých palácích a že máme nejnižší minimální mzdy v Evropě je trochu moc, ale co já vím a co s tím má společného, prostě Andrej Babiš je dneska čtvrtý, pátý nejbohatší člověk v zemi, tak to ta má jako jít na oko s levnou bundou, aby ten samý novinář ho zase napálil obráceně, ale tady vidíte, že to je prostě nějaký trend. Kdokoliv, kdokoliv, demonstruje, protestuje proti vládě, tak už nebude chytat jenom ty nálepky pro ruský, kolaborant, dezolát, nácek, rasista, xenofob a tak dále, extremista, ale budeme hodnotit ty lidi i podle toho, co mají, co mají na sobě a v čem jezdí. No a k dovršení toho všeho, tady je úplně čerstvá fotka z nedělní demonstrace, kde novináři, já nevím, jestli tam dal ten titulek, ten fotograf, anebo editor, jednu, při jedné fotce z té včerejší demonstrace z Václavského náměstí napsali demonstrace proti bídě se zlatými prsteny. A ty tam jsou vyfoceni lidi, kteří mají snubní prstýnky. Možná co nějaký prstýnek navíc. Takže dneska už nemůžete na náměstí s hezkou bundou, s hezkým oblečením, ani s prstínky, protože okamžitě dostanete nálepku, jak můžete bojovat proti bídě, proti této vládě, když máte na sobě prstínek. No prostě úplné šílenství. A než se s vámi rozloučím, tak klasický obrázek, který nám propojí celý dnešní díl. Já jsem začal tím, že vláda uvažuje o změnách DPH a že by do té základní sazby e, mělo jít i vodné a stočné. No, a tady máte krásný takový obrázek. Podle vládního nařízení, kdo bude mít v koleni vodu, platí vodné, když si ji necháte vytáhnout, tak i stočné. Tak jsem rád že ti lidé na to takhle okamžitě reagují, dělají si z toho srandu, taky co jiného. Tím bych se tedy s vámi, jak jsem ji řekl, rozloučil. Připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Pokud vás ta videa baví, dejte, klikněte na odběr a opět příští týden, na viděnou.